Na rozsvícení vánočního stromečku, který každoročně stojí v rohu Krakonošova náměstí, se první adventní neděli přišli podívat stovky lidí. 12 metrů vysoká jedle stojí na místě, které je už několik let určeno pro vánoční stromky, v arboretu před uměleckou školou. A je to taková tradice, vždycky bylo tady v tomto místě arboreta, tak neviděli jsme nikdy důvod, proč to měnit. Jedli městu darovala rodina bývalého senátora a přednosty okresního úřadu Vlastimila Šubrta. Technické služby přemístily strom na Krakonošovo náměstí už v pondělí, ale Trutnovany poprvé oslnil svou září až krátce před nedělní 5. hodinou odpolední. Ozdobené stromky patří k adventnímu času v Trutnově od nepaměti, ale první vánoční osvětlení zakoupilo město až na konci 90. let. Samozřejmě každoročně se snažíme rozšířit nebo aspoň zachovat ten stávající rozsah toho osvětlení. Tak letos máme novinku, jsou to další dva kruhové objezdy, loni už byl ten první, teď máme další dva u bývalé Delvity a u Lidlu. V různých částech města jsou rozmístěny další vánoční stromy, ale s ohňostrojem se rozsvěcel jen ten na náměstí. Na tomto místě bude jedle stát až do 6. ledna. To z města začnou postupně mizet všechny vánoční dekorace. Pro Trutnovinky.cz Denisa Gumbírová.